krásný ten Dovytvoř svůj život s ohlášeným živým vstupem ohledně toho, co to vlastně je ta foundation, kterou zmiňuji snad v každém videu v téhle skupině. Jednak jste se ptali, jednak to je něco, co bych ráda uvedla na pravou míru. Kromě všech v téhle facebookové skupině a všech, kdo jste se přidali nově, samozřejmě všechny vítám, jsem ráda, že jste tady. Zdravím taky všechny na mém YouTube kanále, který je velice živě navštěvovaný v poslední době. Takže i tam děkuji všem, kdo se přidáváte, kdo odebíráte ta videa. Je snadné se přihlásit k jejich odběru, když se k ním přihlásíte, tak vám budou chodit po e-mailu a budou se vám ukazovat nahoře, když si otevřete YouTube. Takže pro některé z vás, kdo už to objevili, je to snadný způsob, jak najít, co je nového. A já to, co odvysílám v téhle skupině velice často, respektive skoro pokaždé na svůj YouTube přidávám, ale nejenom to, co odvysílám v téhle skupině, občas tam přidám věci, které odvysílám ve skupinách jiných, takže tam je možné najít kolikrát širší obsah a někdy tam přidávám webináře, které odfacilituju, které jsou dárkové, které jsou zdarma, takže když si otevřete můj YouTube kanál, tak tam najdete různé seznamy neboli playlisty a v některých najdete dárkové webináře zdarma, třeba 4 roky staré, ale pořád ještě aktuální v některých ohledech. Takže co dělám teď je, že a už jsem to objevila, krásný den, Katko, objevila jsem si vás i na svém mobilu, takže teď vím, kdo píšete. A vrhnu se na téma tady tohohle živého vstupu. Pokud má někdo z vás, kdo se díváte, nějaké dotazy ohledně Foundation anebo ohledně toho, co probíráme na Foundation a jak vypadá ten trénink, tak samozřejmě napište. A já se nejradši vždycky věnuju tomu, co vás zajímá aktuálně. Ahoj, Míšo. A Foundation je 4denní trénink. Začnu úplně od Adama, Access Consciousness. Access Consciousness je modalita osobního rozvoje, která zahrnuje obrovskou spoustu prostředků. A ty prostředky se k nám dostávají na nejrůznějších trénincích Access Consciousness. Z nichž první je Access Bars a Access Bars trénink je v podstatě nutným předpokladem pro účast na spoustě ostatních kurzů Accessu. A jinak tomu není ani u Foundation, která zase sama o sobě, mohli bychom se na ní podívat jako na druhý stupínek v rámci Accessu, i když těch možností, co můžete absolvovat po té, co jste se účastnili Access Bars, je vícero, tak Foundation je takový první krok k tomu začít si vybírat v Accessu ještě více. Je to, jak už jsem řekla, 4denní kurz, což se může zdát poměrně intenzivní a poměrně intenzivní to být může, příjemně intenzivní. Dozvíte se obrovskou spoustu záležitostí. Já tady před sebou mám dva manuály Foundation, protože předpokládám, že jeden z nich je, ukážu vám ten novější. Mám tady před sebou manuál. Tohle je manuál toho tréninku. Ten je plný prostředků a kapitol. Ty kapitoly se týkají nejrůznějších oblastí našeho života. Týkají se zaměstnání, týkají se vztahu, týkají se těl, týkají se financí. Cokoliv, na co si můžete vzpomenout, co ve vašem životě možná nefunguje, velice pravděpodobně najdete ve Foundation manuálu. A ten Foundation manual, já jsem dostala tenhle týden skvělý e-mail, ve kterém byly, mám ho tady před sebou otevřený na jiném laptopu, než ze kterého vysílám, ve kterém byly otázky, kterých se chci každopádně dotknout, protože mi dávaly smysl. Abych se v tom vyznala, dá se říct, že kurz Foundation je vždy stejný, nebo je to kurz, jehož témata se mění. Takže ten kurz, já jsem ho poprvé absolvovala asi před 9 lety a tenkrát ten manuál vypadal úplně jinak, nicméně ty stěžejní témata, přestože ty kapitoly jsou třeba už dokonale přepsané, ty stěžejní témata jsou neustále podobné, některé dokonce takřka identické, něco z nich vypadne, něco do nich zakladatel Access Consciousness Gary Douglas přidá.
To, co je aktuální, to z Foundation manuálu nikdy nevypadne. A to, co je nové a aktuální momentálně, to do něj přibývá. Takže třeba od loňska přibyly do Foundation manuálu dvě nové kapitoly. Několik jich vypadnulo, samozřejmě, co by certifikovaný facilitátor neboli někdo, kdo tyhle tréninky předává, do tyhle tréninky, nechci použít to slovo vyučuje, protože vyučuje mě vždycky zavání slovem poučuje a facilitátor je spíš někdo, kdo je tam pro vás a s váma a ukazuje vám jiné možnosti, ale ne z toho prostoru poučování, ale z prostoru toho, OK, co dalšího je tady ještě možné. A my máme k dispozici, samozřejmě já třeba dělám Access Consciousness 10 let, na první foundation jsem byla před 9 lety, takže mám k dispozici obrovské množství dalších informací, takže pokud se mě někdo zeptá na něco, co v tom manuálu je obsažené třeba jen okrajově, a já o tom vím ještě spoustu dalších věcí, tak tím můžu být přínosem. Takže ten kurz má neustále to stejné místo v rámci Accessu, v tom smyslu, že je předpokladem pro spoustu dalších pokročilých tréninků. Má pořád velice podobný energetický efekt, kde pokud přijdeme na Foundation a fungujeme z takového prostoru a z takového výběru v našem životě, tak po Foundation se ten náš výběr a naše možnosti dynamicky zvětší. A některé kapitoly v něm najdete po 9 letech ještě stále a některé jsou obměněné, některé vypadnou, například pokud Gary Douglas nebo Dr. Dane Heer, což jsou dvě velmi výrazné osobnosti v rámci Accessu, jeho zakladatel a spolutvůrce, pokud najdou způsob, jak se k některým záležitostem dostat naší cestou a dostat efektivněji a rychleji, tak některá kapitola, která už tím pádem není podstatná nebo je zbytečná, vypadne, protože máme jiný způsob, lepší způsob. Access Consciousness, co by modalita, je úžasná i v tom, že jde neustále s dobou, neustále se vyvíjí a mění podle potřeb téhle doby, ve které žijeme teď. Možná, že se k tomu ještě k koncem tohohle videa dostanu, až budu mluvit o tělesných procesech. Dostane člověk nějaké podklady nebo nahrávku. Takže manuál jsem vám ukázala. Manuál je jedna věc, kterou dostanete. Plus na mých kurzech, ti z vás, kdo jste byli, a já vím, že v tomhle skupině je vás kvantum, kdo jste absolvovali moje kurzy, víte, že tam, kde používáme v Accessu anglické názvy, takže ode mě dostanete kartičku anebo materiál, kde k tomu najdete výslovnost, tam, kde se vám to hodí, tam, kde to možná budete potřebovat potom v rámci svých vlastních kurzů, které se můžete rozhodnout začít pořádat. Takže podklady ano a nahrávku rozhodně. Já nahrávám úplně všechno, co facilituju, protože kolikrát se vám stalo, že jste někde byli, a nebo že jste někde něco zaslechli a víte, že tam byla informace, která je pro vás přínosná nebo která by vám něco ukázala ještě z jiného úhlu pohledu, ale už si k tomu nemůžete dostat, protože k tomu není záznam. Takže já nahrávám, ať už dělám webináře zdarma, ať už dělám Zoomy placené, ať už dělám jakékoliv tréninky od tělesných procesů přes Barcia Foundation, vždycky všechno nahrávám a vždycky si ty nahrávky odnesete sebou, už přímo dávám je účastníkům, co se Foundation týká, tak je sebou dávám na USB, takže si je nemusíte ani včas stáhnout a vždycky vám zůstanou, můžete si je samozřejmě uložit tam, kde je chcete mít a kdykoliv se k ním můžete vrátit. A zajímavé na nahrávkách Access Consciousness je to, že když ty nahrávky budete poslouchat po roce nebo po 2 letech nebo po 3 letech, tak uslyšíte věci, o kterých vám si budete říkat, však to na tom kurzu vůbec nebylo. My vždycky posloucháme z té pozice, ve které se zrovna nacházíme a každý z nás přijde v určitém stádiu našeho rozvoje a některé věci slyšíme a jsou nám naprosto jasné, některé věci slyšíme a nejsme schopni je nějakým způsobem zařadit. A některé věci slyšíme a vlastně je neslyšíme. Prostě jdou kolem nás a my v ten moment jsme zrovna někde mimo v sobě. Takže úžasné na tom tréninku je i to, že jednak máte manuál, jednak máte nahrávky
A když si to pustíte po měsíci, když si to pustíte po půl roce, nebo ještě i po roce, tak můžete zjistit, že objevujete neustále nové a nové a nové a další vrstvy vlastně toho, co na tom tréninku proběhlo, protože po tom, co ten trénink absolvujete, tak zjistíte, že fungujete z úplně jiného prostoru, že máte úplně jiné možnosti a k těm jiným možnostem patří samozřejmě i jiné možnosti s přijímáním, takže i to, co jste právě slyšeli a nějakým způsobem zpracovali, když se to k vám dostane znova, tak to vlastně k vám přijde ještě úplně jiným dalším způsobem. Takže Foundation kurz je hlavně energetická záležitost, kdy vytvoříme v našem systému mnohem větší prostor, otevřeme tím, že spoustu věcí necháme odejít a spousta věcí docvakne úplně jiným způsobem, vytvoříme nové možnosti pro přijímání záležitosti úplně jinak. A když já si vzpomenu fakt těch 9 let zpátky na svou první foundation, tak to byla spousta nových záležitostí pro mě. Ale zároveň, když jsem seděla na tom kurzu a poslouchala tu americkou facilitátorku, jak nám přečítá z toho manuálu, jak facilituje jednotlivé naše dotazy, tak to bylo pořád, jak kdyby se mi v hlavě každou chvilku rozsvítila žárovka a vlastně ten pocit byl jako, ježiš, však jasně, však proč nám tohle neřek, však to je jasné, však proč není tohle to, co nás učí ve škole, nebo to, co nám říkali doma, proč nás to všechno naučili tak složitě, když vlastně to může být všechno mnohem snazší, mnohem jednodušší a zároveň to do sebe zapadá a zároveň v tom není vůbec nic složitého nebo komplikovaného. Vědomí není složité ani komplikované, vědomí je expanzivní a jasné. Jenom se potřebujeme vlastně zbavit všech těch vrstev nevědomí a někdy dokonce antivědomí, které jsme si na to naskládali, protože nás naučili, že tak to je. Takže já se ještě na chvilku odskočím do toho e-mailu. Jak dlouho trvá Foundation? Takže Foundation, tak jak už jsem řekla, trvá 4 dny a opravdu jsou to celé dny, kdy ráno začínáme v 10 hodin a jedeme až do polední pauzy, samozřejmě s krátkou přestávkou na to dát si nějaké občerstvení. A polední pauzu děláme zhruba po 1 hodině, nějak kolem 1:15 na hodinu a půl. A ta odpolední část potom běží ještě do 6 hodin. A co se děje odpoledne? Dopoledne probíráme ty jednotlivé prostředky, kterých na Foundation je obrovská kvantum. A to je tam, kde můžete získat spoustu nových hledů a kde můžete položit spoustu otázek. A každá otázka, kterou položíte na Foundation, je vítaná. A já velice často klesnu hlasem a ptám se, jestli jsou otázky. Krom toho každý nový den začínáme otázkami. OK, co se vám urodilo, jak se to řekne, v hlavě, co se vám vylíhlo v hlavě přes noc. A někdo třeba nemůže spát a přemýšlí o tom, co se řešilo. Někoho v noci zbudí otázka, někdo se ráno zbudí s otázkou. Takže všechno to, co se naštěrchalo a otevřelo vlastně ten předchozí den, na to se zaměříme ráno ještě před výkladem a v těch 10 hodin, což bývá velice zajímavá dynamická část facilitace těch foundation tréninků, protože tam je to vyloženě o vás, o vašich potřebách, o vašich soukromých situacích a pokaždé, když někdo položí otázku, tak to není, že bych se věnovala jenom tomu jednomu účastníkovi, ale pokaždé to je přínosem pro celou skupinu. Je zajímavé, jakým způsobem se skládají ty skupiny, kdy ti účastníci, kteří se přihlásí, a já už jsem foundation odfacilitovala desítky, opravdu spousty, od roku 2016, spousty tréninků a když vidím, jakým způsobem se ta skupina na sebe naladí a ti účastníci přijdou, tak jsou si navzájem přínosem po celé ty 4 dny a velice často vznikají přátelství na celý život na foundation kurzech. Takže to jsou dopoledne s výkladem a s novými prostředky a s vašimi dotazy a odpoledne se věnujeme tělům. Odpoledne se všichni vrátí po obědě a nikdo už by mě pořádně neslyšel, každopádně nikdo už by
nevnímal, co ještě dalšího se do vás snažím nahustit. Takže odpoledne se zpříjemňujeme tím, že každý den vysvětlím, ukážu jeden z tělesných procesů Access Consciousness a vy ho praktikujete. A to je další z věcí, které si odnesete vlastně z Foundation kurzu. Bars už umíte, když jdete na Foundation, tu techniku jemných doteků na hlavě, ne ťukání, vždycky ťukám, že tam mluvím a pak mi někdo psal, jakým způsobem se na tu hlavu ťuká. Ta hlava se jenom drží, to já mystifikuju tím, jak vám to ukazuju. Takže bars už umíte, když jdete na Foundation a na Foundation získáte tři nebo čtyři podle toho, co nám umožní trénink, nové tělesné procesy, které působí přímo na tělo a umožňují nám změnit záležitosti nejenom s tělem, ale i naše životní a vlastně dotekem těla. Jeden z těch tělesných procesů výrazně podporuje imunitu a působí hluboko v buněčné struktuře našeho těla. Jiný mění nejrůznější záležitosti, jako jsou zranění, jako jsou úrazy na buněčné úrovni. Když máme proces, který funguje hluboko v molekulární struktuře, v molekulách našeho těla, máme proces, který mění buněčnou stavbu. A pak máme tělesný proces, taky v rámci Foundation, který odstraňuje z našeho těla programování, pomocí kterého se snažíme podobat jiným lidem. Tam, kde jsme někoho vzali jako vzor, počas se třeba zjistíme, že vlastně vůbec k ním zhlížet nechceme, ale naše tělo si pamatuje to programování, které jsme od nich přebrali a my se v některých situacích chováme třeba jako jeden z našich rodičů nebo jako někdo, ke komu jsme zhlíželi, nějaký vzor, který jsme měli. Přestože už víme lépe, umíme lépe, ale spoustu věcí děláme ještě pořád automaticky. Takže programování našich těl je možné změnit a mění se dynamicky pomocí tady těchto tělesných procesů Accessu, což je samozřejmě velice příjemná součást toho tréninku, kdy dopoledne spousta věcí je pro vás nových, spousta věcí pro vás otevírá úplně jiné vnímání a jiný úhel pohledu, jinou perspektivu na věc. A odpoledne tomu všemu dáme prostor tím, že si můžete lehnout, vypnout hlavu, přijímat. A všechno, co se urodí večer a přes noc, probereme vždycky ráno. První den po kurzu. Takže já se podívám, vidím, že mám nějakou poznámku. Míša píše, že její volba zúčastnice Foundation startovala obrovskou změnu. A druhou si vybrali s dětmi, teďka vlastně v létě byla Míša ve Strážném. Což je úžasné, samozřejmě, když se kurzu účastní celá rodina, u nás už byli na Foundation, taky všichni, Daniel, teda můj manžel, už hodně dávno. Samozřejmě, že to je úžasným přínosem, když si vybere Foundation vícero rodinných účastníků. A zároveň musím říct, že pokaždé, když se vrátím z jakéhokoliv kurzu Accessu, ať už kurzu, který jsem sama odfacilitovala, anebo kurzu, kterého jsem se účastnila, tak těla mezi sebou vykomunikují, co je jinak. A velice často se v rámci Accessu vtipně říká, že vy jste sice ten, kdo za ten kurz zaplatí, ale všichni vaši rodinní účastníci z toho mají přínos, přestože tam nebyli, tak tam, kde nestavíme bariéry mezi námi a mezi těmi, kdo jsou kolem nás, tak ta ostatní těla a ty ostatní energetické systémy samozřejmě to nasáknou jako houba, protože vidí, že naraz fungujete, že jste naraz mnohem víc v pohodě, že jste naraz v mnohem větší pohodě finančně, v mnohem větší v pohodě s tělem, v mnohem větším klidu se vztahy anebo v práci. Takže to je něco, co vytváří samozřejmě pro vás a co vytváří v daleko širším kontextu. Ta inspirace, kterou se stáváme, čím delší dobu děláme Access Consciousness, není jenom kognitivní, ale je zase energetická, kdy ostatní těla v místnosti se budou ptát, a co ona to dělá, kdy ona je pořád v klidu,
A jak to vlastně dělá, že má zase něco nového, jak je to možné. A vlastně tím ty osoby kolem nás už se dostávají sami od sebe, aniž bychom my s nimi něco komunikovali nebo jsme jim něco tlačili vlastně do otázky a přijdou k nám a zeptají se. A to je něco, co vnímám a vidím samozřejmě už dlouhá léta, že se nemusím tolik snažit, že nemusím tlačit, že stačí otevřít dveře a ti, kdo chtějí větší realitu, ti, kdo chtějí nové možnosti, tak rádi těmi dveřmi projdou. Na druhou stranu, kde je čeká, tak je mnohem jednodušší tvorba. Takže nevím, jestli někoho z vás zajímá ještě něco dalšího, co jsem já každopádně chtěla říct, je, že v septembri, v září mám Foundation 2 a ta první z nich je v Bratislavě už velice brzo, od 10. do 13. septembra v Bratislavě, kdy co se děje, když já mám jet facilitovat na Slovensku, je, že když otevřu YouTube, tak na mě začnou vyskakovat videa populárních slovenských zpěváků, které jsem sledovala, když mi bylo náct, když mi bylo 15, 16, když jsem v 16 letech měla polepené stěny plakáty Petra Nadě a ty texty jeho mě nesmírně, se mnou nesmírně rezonovaly. Takže to, já když jsem na Slovensku, tak si to nesmírně užívám v tom, že slyším slovenštinu a že energie tam je prostě zase úplně jiná než v Česku. A je to obrovským přínosem pro moje tělo a mám ráda i tu mentalitu, mám velice ráda energii na slovenských kurzech. A kdysi připadám jakoby mladší nebo v něčem je to pro mě velice přínosná záležitost tam být a máme nádherné prostory v Bratislavě, které našla Alexandra Novotová, organizátorka tohohle slovenského kurzu. Objevila krásné prostory. Myslím, že v téhle skupině jsme sdíleli i pár fotografií z těch prostor. Je to v centru. Moc, moc se tam těším. 22. až 25., což je pořád ještě září, september, budeme mít taky foundation, ta bude v Česku na Samšině a na Samšině to bude moje asi třetí nebo čtvrté, asi třetí foundation na Samšině, kde energie je úžasná, přírodní, je to v Českém ráji, je to taková úplně samostatná enkláva, kde je spousta ještě dalších energií, které přispívají tomuhle kurzu, kde se můžete ubytovat po domluvě s organizátorkou těch kurzů na Samšině, kterou je Milada Follerová a její dcera Tereza. Milada je schopná pro vás zajistit krásné ubytování, já tam bydlím taky nedaleko vlastně facilituju v místnosti s pecí, takže se dá sedět kolem pece, ale i za pecí. A ten objekt velice pomáhá facilitaci těchto kurzů. Ať už s vámi rezonuje jakákoliv z těch foundation, já jsem taková housenka, nebo jak se tomu řekne, stonožka. A já musím mít změnu neustálou, takže já strašně ráda facilituju ve velkých světlých, vysokých prostorách s přírodním světlem, a moderních, ale taky obrovsky ráda facilituju v přírodě a tady v tomhle prostoru Samšiny. Pokud si vybíráte, tak samozřejmě někdo je zvyklý vybrat si to, co má za rohem nebo to, co mu vyhovuje časově. Když se budete ptát vašeho těla, tak vám taky ukáže, která z těch skupin a pro vás a která z těch skupin, který z těch prostorů a který z těch jazyků pro vás bude přínosem tentokrát. Já jsem třeba na Slovensku, během facilitace na Slovensku měla spoustu českých účastnic, které přijeli schválně na Slovensko účastnice tohohle kurzu a naopak i na Samšině
jsme měli účastnice ze Slovenska. Ještě vidím, že součástí toho e-mailu byl jeden dotaz, jestli je možné se těch kurzů účastnit online, a ta možnost tam je. Je dobré mi o tom dát vědět předem, protože se s váma domluvím na tom, jak si ten kurz užít, přestože nebudete, přestože možná, pokud si to tak vyberete, nebudete s náma ve stejné místnosti. A ta možnost vlastně vznikla až za poslední 2 roky během pandemie, kdy Access Consciousness umožnil facilitovat tyhle kurzy i v tom online režimu. A ideální je znát někoho, kdo vám během toho kurzu poskytne Access Bars, protože v rámci toho tréninku Foundation, tak jak ho facilituju naživo, a je samozřejmě i možnost každý den dostat Access Bars, což vám pomůže mnohem lépe zpracovat tu obrovskou energetickou změnu, která tam probíhá. Takže i když dostáváte nebo přijímáte nebo díváte se na Foundation online, tak je velice dobré mít k dispozici někoho, kdo vám každý den dá aspoň půl hodinky bars, abyste měli pohodu s tou obrovskou energetickou změnou. A samozřejmě i na ty tělesné procesy je dobré se domluvit. A co jsem ještě neřekla a co je možná podstatné, jednak cenu toho tréninku, což na Slovensku je 1100 euro a v Česku 29 000 korun. A co jsem chtěla říct tady k tomu je, že pokud se rozhodnete Foundation Training opakovat, protože buď se vám líbí a víte, že po druhé uslyšíte něco úplně jiného, anebo jste se třeba stali facilitátory Access Bars a víte, že potřebujete nějaký kurz, abyste si mohli obnovit každoroční licenci, a Foundation je jeden z kurzů, který proto je skvělý, pokud opakujete do roka, do jednoho roka od data toho Foundation kurzu, který jste měli předtím, tak máte Foundation za 50%. Pokud sebou vezmete děti, tak děti do 15 let včetně mají Foundation training zdarma. Já děti na svých kurzech vítám, ať už jsou to mimina, batolata, děti jakéhokoliv věku, pokaždé přispějou na tom tréninku energeticky už jenom tím, že tam jsou, a tím, že jsou prostorem, jakým jsou. Každopádně víte, že do 15 let mají vaše děti Foundation zdarma a 16 a 17 letí platí 50% zase. To byly finanční záležitosti. A tam je možná dobré ještě zmínit, pokud je to pro vás spousta peněz, samozřejmě, že to je spousta peněz, nebo se to tak může jevit při vaší první foundation. Mně to taky přišlo jako spousta peněz, co to otevřelo do půl roka po tom kurzu, bylo pro mě před tím tréninkem naprosto nepředstavitelné. I co se týká přijímání financí, i co se týká tvorby a spoustu dalších věcí. A pokud je to pro někoho spousta peněz, tak je možné domluvit se se mnou na možnostech platit po částech. Tam je dobré kontaktovat buď jednu z těch organizátorek, to znamená na Slovensku Alexandru Novotovou, a v Českém ráji na Samšině Miladu Folarovou, nebo přímo mě přes Messenger nebo přes náš e-mail. Je možné se domluvit na podmínkách, na tom, jakým způsobem se tady to hledá, je možné vytvořit. Těch kapitol, kterých jsem se jenom dotkla a které jsou součástí Foundation Manuálu, jak už jsem řekla, je jich spousta, nechci teďka zabíhat do nějakých detailů. Každopádně jakákoliv oblast vašeho života nebude po Foundation stejná jako před tím tréninkem. Ať už jsou to vztahy, ať už jsou to finance, ať už je to tvorba, ať už je to tělo, ať už je to zdraví nebo rodina. Každá z těch záležitostí může, pokud si dokážete představit, že v ní můžete mít větší lehkost, tak ta lehkost, kterou můžete vytvořit na Foundation, je nejspíš ještě a po Foundation nejspíš ještě daleko větší, než si vůbec dokážeme představit kognitivně, protože ty změny, které probíhají s Accessem, naprosto obchází naši kognitivní
naše kognitivní mysl. Jedno z témat, které jsem doteď, a kterým už asi skončím, které jsem doteď nezmínila, ale o které si velice často píšete, zvlášť v poslední době, jsou entity a ve Foundation je už leta, už před těmi 9 lety, kdy jsem já absolvovala svou první, tak už v tom manuálu Foundation byla kapitola entit, která je jedna z mála, která se takřka nemění. A jenom některé obraty anebo vysvětlení jsou teď třeba srozumitelnější. Takže tu oblast facilitace entit, jak si s tím poradit, jak poznat, co je co, jak to dokázat vyčistit, jak už ve vašem životě, tak na vašich sezeních. A když k vám chodí klienti a vy vidíte, že se v jejich systému děje něco zvláštního, co nedokážete třeba vysvětlit, ale je vám jasné, že tam něco probíhá, tak po Foundation s tím budete mít daleko větší lehkost a mnohem více prostředků pro to vědět, co je co a vědět, jak na co. A vidím další dotaz. Petra se ptá, jaký rozdíl mezi 3-day body class a Foundation. Obrovský. Skvělá otázka. 3-denní body class je možné si vybrat po Foundation. Proč po Foundation? Protože během Foundation, tak jak už o tom mluvím, asi půl hodiny je, během Foundation vytvoříme v našem systému obrovský prostor a na 3-denním body class dostanete 60 různých tělesných procesů. Jiný manuál, který tady mám taky někde, zahrabaný v 3 horách na svém stole pod mým tvůrčím chaosem. Ten manuál je srovnatelně silný, ale nejsou v něm prostředky pro facilitaci nejrůznějších oblastí vašeho života, ale jsou v něm tělesné procesy, 60 tělesných procesů, já jsem je předevčírem znovu počítala, pro facilitaci vašich těl. A na 3-denním body class nesedíte a neposloucháte facilitátora, jak s vámi sdělí prostředky, ale ležíte, polovina leží, polovina poskytuje tělesný proces, ne všichni stejný proces, každý jiný proces. Podle toho, který si vyžádá tělo, toho na kom pracuji, pak se vymění. A to je v podstatě 3-denní body class. 3-denní body class je obrovská energetická změna, kterou je možné si vybrat po Foundation. A která je nevratná. Ráda se to děje. A je to vlastně v přímé posloupnosti. Ty kurzy Access Consciousness na sebe navazují, když o tom mluvím, tak se to zdá i logické. A každopádně pokaždé vám dají zase ten kus, který jste v ten moment schopni energeticky pojmout. Takže vlastně po Access Bars by nebylo ani možné jít na 3-denní body class, protože by se nám do toho ještě takovým způsobem pletla hlava, jak je možné, že tady 3 dny ležím a jak je možné, že mi ke každému tomu procesu a nic nevysvětlí. Já samozřejmě jsem schopna ke každému z těch 60 procesů něco říct a ráda k ním na 3-denní body class sdílím svoje osobní zkušenosti a sdílím svoje osobní vhledy, ale není to třeba, protože po Foundation není třeba je procházet jeden po druhém a teoreticky vysvětlovat, protože po Foundation vám dojde naraz taková spousta věcí energeticky. A naše mysl už nad náma nemá takovou moc v momentě, kdy začneme dělat Access a opravdu se věnujeme vědomí a vybíráme si to, co nám vědomí předsouvá. Zjistíme, že způsob, jakým tady můžeme fungovat, je daleko jednodušší a že nám vědomí pokaždé poskytne to, co je třeba. Takže já se moc těším na oba dva ty tréninky a samozřejmě, když už jsme narazili na 3-denní body class, tak i na oba dva 3-denní body class, které budou na Samšině v říjnu, což je oktober, a v Bratislavě v těch stejných krásných prostorách v novembri. Data už máme taky na webových stránkách. Jak se to ještě zlepší. Takže to je to, co jsem asi s vámi chtěla sdílet. Pokud kohokoliv z vás napadne ještě něco dalšího,
A nebo jsem něco neřekla, tak stačí napsat pod tohle video, anebo mi poslat zprávu a já cokoliv z toho ráda dovysvětluju. A samozřejmě, že máme na Foundation masážní lehátka, což asi teď už po tolika letech excesu v Česku nemusím vysvětlovat. Když někdy si kdo si pozval v roce 2017 poprvé do Česka, já jsem říkala, no tak jo, tak je v Česku možné pronajmout masážní lehátka, nebo je mám koupit, jak to uděláme, tak mi ta paní řekla, to uděláme na zemi, to je úplně v pohodě. Tenkrát jsme to na zemi neudělali, já jsem sehnala jiné organizátory, kteří byli ochotní uskladnit ty lehátka, které jsem nakoupila. A od té doby to byla první foundation v Česku v dubnu v roce 2018 a od té doby děláme foundation v České republice s masážními lehátky za vysokého komfortu, tak jako v zahraničí. A tak je to potřeba prostě nastavit v našem životě určitou formu pohodlí, která nám vyhovuje a ze které můžeme tvořit to, co se nám líbí. Takže moc se na vás budu těšit, ať už v Bratislavě slovensky, já teda česky, vy slovensky, anebo na samšině v češtině. Určitě dvě krásné dynamické skupiny a jsem zvědavá, komu ještě přispějou. Nádherné dny, já se vám přihlásím nejspíš přes víkend z Paříže. Pokud to tam budu stíhat, tak natočím video přímo tam a pokud ne, tak s novinkama z Paříže se vám potom ohlásím někdy od úterka. Skoro mi to tam jde, že se vám přihlásím z Paříže z tréninku doktora Dana Heera, spolutvůrce Access Consciousness, který se jmenuje Advanced Body Class, trénink tělesných procesů pro pokročilé, pro který je potřeba v rámci Access Consciousness vícero různých předpokladů. Nicméně ty vhledy samozřejmě budou zajímavé i pro ty z vás, kdo jste v téhle skupině a možná úplně noví. Takže díky moc, pokud jste se dívali a krásný den. Pa, pa.